1:11:06, to je osobní rekord Evy Vrabcové-Nývltové z roku 2016 právě z pražského půlmaratonu. Teď už vidíme metu 21. kilometru a Eva Vrabcová-Nývltová před sebou má poslední metry do cíle. Závěrečná obrátka, pak už to bude jen velmi rychlý finish. A Eva to stihne, protože 1:10:51, to by měla stihnout. Už je to jen pár kroků, jsou to poslední metry. Eva Vrabcová-Nývltová má skvělý finish a je to tam. Před závodním rozhovoru byla řeč o tom, že Eva Vrabcová-Nývltová v zimním období pozměnila přípravu a soustředila se více na rychlost. Byli jsme zvyklí, že je excelentní tempařskou, ale pak třeba už nenajde síly a energii na větší finish, ale teď to dokázala fantasticky, byl to nádherný závěr. A máme tady neoficiální mezičas výsledný v cíli 1:11 přesně 0:0, tak uvidíme, zda ještě přímo fotokamera nám neupřesní ten čas.